bych vám představil kolegu Václava Ventu, který bude přednášet. Je od nás vezme Arit a je to asi dneska jeden člověk z těch, který se uživatelskými dotazama zabývají v republice skoro nejvíc. Proto jsem ho požádal, aby si přednášku připravil. Pokusím se ho trošku doprovodit svým neumělým způsobem. Dneska se tady hodně povídá o REST API, ale asi tušíte, že jsou chvíle, kdy se stávajícíma nástrojema a s tím, co vám nabízí REST API, můžete nevystačit. Těch důvodů je samozřejmě víc. Jeden důvod je takový, že data, které chcete získat, vám REST API v danou chvíli nenabízí. Druhý důvod, který může být, je takový, že REST API v dané rovině není dostatečně rychlý a je potřeba použít optimalizovaný dotaz pro danou situaci tak, aby jste z toho dostali ty data dostatečně rychle a přitom v tom formátu, který potřebujete. Třetí důvod, který se netýká úplně REST APIčka jako takového, je ten, že chcete uživatelům systému nabídnout možnost získání datového pohledu, který oni požadují a který potřebují pro svoje typické výpočty. Asi čtvrtý důvod, který jsme vlastně do systému trošičku asi vnesli i my jako takový, je ten, že už na několika místech v systému je dneska možný obecný dotaz, který tam je, nahradit voláním dotazu uživatelského. Například u výpočtu vlastně takzvaného doplnění do minimálního množství, to znamená doplnění toho skladu a vytvoření objednávek podle stavu skladu a nějakých parametrů, který si zákazník zadá. Václav v souvislosti s tím, že uživatelské dotazy jsou vlastně přímým přístupem do databáze, vidíte tam taky nějaké nevýhody? Tak určitě nevýhoda je ta, že tím, jak je to pevně svázané s tou databází, tak v podstatě při jakýkoliv změně v databázi, tak ty dotazy se můžou stát jakoby neplatnými, takže když bude nějaká větší změna v databázi, bude potřeba upravit ty dotazy. A jinak si myslím, jinak vidím celý výhody. Výhody jsme rádi. A kdybyste teda ukázal nějaký, ještě jednu věc, kterou bych možná nazval nevýhodou, standardně uživatelský dotazy jsou skutečně jenom jako dotazy, to znamená vycházejí z SQL příkazu select, nepočítá se s tím, že byste jejich pomocí dělali nějaký update, insert nebo něco takového. Tak, pojďme dále. Výborně. To je to, o čem já jsem mluvil. Vlastně, když potřebujete ty data dostat pro uživatele, potřebujete často mu nějak ty věci parametrizovat. Václav, dokážete tam ukázat někde, jak ty parametry vypadají? Tady jenom v podstatě to rozhraní, kterým se ty dotazy do Flexibí zadávají. Vidíte tam klasický zkratka a název, jako v podstatě u každého záznamu ve Flexibí. Pak je tam velké textové pole pro samotný SQL dotaz a dole jsou 3 záložky. První záložka je právě pro ty parametry. Když si zadáte tyto parametry, tak v podstatě při spuštění dotazů v té aplikaci na vás vyskočí dialogové okno a tam ty parametry uvedete. Parametry můžou být povinný a nepovinný. Když je parametr povinný a vy ho v tom dialogu nevyberete žádný, tak okamžitě zahlásí chybu. A když je nepovinný a vy ho nevyplníte a pustíte dotaz, tak ten dotaz proběhne, ale nejspíš skončí nějakou chybou, protože tam ten parametr bude chybět. To výsledný pohledu. Nicméně je možný zadat výchozí hodnotu parametru tak, aby v tom případu sice jste dostali data, které asi neúplně čekáte, ale aspoň aby věc proběhla a vydala správný hodnoty. Možná Václav, kdybyste nás trošičku provedl tady tím zápisem, co tady vidíme. Tak tohle je dotaz pro v
podstatě to byl dotaz pro výkaz jaksi změn v databázi nebo změn jakýchkoliv záznamů ve FlexiVíčku filtrovaných podle uživatele. Prostě, když chce člověk si vyfiltrovat nebo vědět všechny změny, které určitý uživatel provedl od nějakého data k nějakému datu s jakýmkoliv v podstatě záznamem ve FlexiVíčku, tak tomu je udělaný ten dotaz. Je tedy vidět, že select hvězdička, to je jasný. Máme tady from Blair Journal. Tady například názvy tabulek nejdou nikde ve FlexiVíčku vyčíst, to musíte si prostě jednou připojit přímo k té databázi a ty názvy si vyexportovat a pak s tím pracovat. Tady, no jinak je to asi standardní SQL. Je to standardní vícenásobný SQL, to je asi jasný. Ty parametry jsou kde? Ty parametry jsou... Jasně, jo, v tom dotazu, no, tady bohužel, když jsme museli... To už je na neodscrollované obrázky. Bohužel, ale jak je tady uvedeno na tomhle slajdu, tak ty parametry se dávají. V podstatě použije se tam tady ta zkrátka toho parametru a zapíše se to do těch špičatých závorek a ten parametr se tam v podstatě dostaví přímo do toho dotazu, takže když tam necháte prázdno, tak místo tohohle parametru tam zůstane prázdné místo a proto třeba skočí chybu, když tam je chyba syntaxe nebo tak. Jak mám rozumět tomu zápisu, kód rovná se k To jsou vlastnosti, to je další věc. Tady máte další vlastnosti, to jsou v podstatě výsledné sloupečky, které v tom výsledném výkazu budou. Protože tady vlastnosti se rovná sloupečky. Kód té vlastnosti, nebo zase tam je zkrátka vlastnosti, se rovná k semele tak, to znamená, to je pro výstup přes REST-API. Vidíme na dalším slajdu. No, tohle, tady ty jednotlivý tagy, to jsou... Pojmenování sloupečku můžeme říct. Pro pojmenování je tam ještě jiný pole, tohle vyloženě zkrátka a to se v podstatě zobrazí tady v tom výsledku samotný. Tím současně teda ukazujete, že kromě toho, že si dokážete uživatelský dotaz vytáhnout jeho výsledek do jakýsi tabulky, vyexportovat ho, případně dál zpracovat, tak stejně tak je uživatelský dotaz dostupný přes REST-API, což je asi to gro, kvůli čemu tady většina z nás dneska je. Když se dotážete, jestli můžete Václavu kousek dál, jasně tady máte na první řádce, jak bude vypadat ta přístupová cesta k tomu uživatelskému dotazu. A zadají se mu parametry, tady vidíte v URL, jak se takový parametr tam použije, no a dostanete zpátky samozřejmě klasicky, tak jak jste zvyklí, XML. Takže to doplně, že dají se samozřejmě použít klasické parametry na stránkování a úrovně detailů, protože parametry, které máte nadefinované v tom dotazu, se zadávají stejným způsobem, tak kdybyste si vytvořili parametr se zkrátkou detail, tak jakoby dotaz nebude fungovat, protože se to bude prát. Ten systém nerozpozná, jestli to je detail, úroveň detailu, nebo jestli to je váš parametr. Takže jinými slovy je potřeba pamatovat s názvem parametrů tak, aby to nekolidovalo s těma standardníma parametry. Parametry dotazu jsou case sensitive? Mám pocit, že teď si myslím, že mám pocit, že Tak jsem do toho nezběnec. Dobře. Tak, popojedeme dál. A ještě můžete samozřejmě zadávat parametry s možností je, že můžete zadávat víc hodnot pro jeden parametr a v tom případě se to do toho URL zapíše tak, že se prostě zapíšou zase, že se tam ten parametr zapíše víckrát. A to včetně použití kódu. Jasně. Dobře. Jo, fungují. To souvisí s těma datovýma typama. Dá se zadat datový typ objekt, to znamená přímo objekt z nějaký tabulky v FlexiVíčku. Když si zadám objekt, že to bude objekt z tabulky adresář nebo firma, tak můžu zadat jako parametr firma buď klasický identifikátor, nebo zase tady ten
identifikátor přeskok nebo externí, že funguje to stejně jako klasické přes statičky. Tohle je v podstatě výsledek dotazů přímo v aplikaci. To vypadá, tady vidíte, že to je uživatel. Samozřejmě dál lze exportovat do Excelu a zpracovat. Nebo do Excelu přímo. Tohle je výsledník Excelu. Jasně. Tady je to přímo s těma parametrama, který jsem použil. Tak, jestliže máme získaný data přes uživatelské dotazy, rádi bychom je určitě často použili, protože jestli něco se upravuje, jestli nad něčím si zákazníci hrajou, nebo jestli něco potřebujeme dostat ven, tak jsou to tisky. První možnost, která byla, jestli se nemýlím Václav, bylo použití bezparametrového uživatelského dotazu v tisku. Nevím, jestli bezparametrového, já jsem jinak, bez možného volání toho dialogu, který vám doplní uživatel do něj data. No, jasně, bylo to prostě, původní možnost byla pouze ta, že na standardním tisku faktury nebo čehokoliv mohli jste použít takovýhle příkaz a ten dotaz, abyste mohli použít ten výsledek toho dotazu. Dalo se, nevím, jestli to dřív nešlo, teď už to jde předat i právě parametry takhle v poli objektů. V podstatě ty parametry jsou určitě tím pořadí, no? tak jak budou v tom, jak je máte nadefinovaný v tom dotazu, tak jak je zadáte tady v tom pořadí, tak to dotaz je převezme. Dneska, nebo v nový verzi, která bude vydaná, tak už to trošku pokročilo. Dá se zavolat tisk přímo z výsledků uživatelských dotazů. To bohužel to nemám otestovaný ještě, takže to mám nic neřekl vůbec. Samozřejmě to bude volat i přes restapičko. Hlavní výhodou z toho řešení je to, že máte možnost toho uživatele nechat zadat parametry toho dotazu. To znamená, že jste schopni udělat tisk, který bude parametrizovaný s tím, že se uživatel zeptá na hodnoty, které chcete, aby byly, kterými by byl omezen, nebo kterému potřebujete předat, aby je podle toho tisku. Dobře, já si myslím, že jsme naši jadernou energii vyčerpali, doufám, že vaši ještě ne. Zeptal bych se, jestli jsou nějaké dotazy, protože, jak říkám, kolega je asi ten, který s tím dělá docela hodně, takže dotazy směrujte na ně.